Vítáme vás za šest seriálu Zapaříme společně s Dieselem. Samozřejmě. Jinak máš to na uších? No jistě, že to má na uších. Jo, dobrý, já se jenom tam, jenom se uštiju. Tak, jdu identifikovat zase nějaký itemy. Já to zase budu stát a čekat, uvidíme, co mi dáš. No, tak nějak to bude probíhat. Každopádně úplně plný ten jsem neměl, chybilo mi tam asi pět políček, ale to vůbec nevadí. Myslím, že ne. Tak já začnu třeba od štítu, ten bude stát za hovno určitě. 65. Já si ho schovám, podívám se, za co se prodávají. Jo, jo. Tak. A co měl, když tak mi potom přepošli, aspoň. No, jasně. Potom někdy. Jo, já nevím přímo, co to. Tady to ale si můžeš vzít. To vypadá k ničemu, to stejně ani nemůžeš nasadit. To je only Demo Hunter. No. Tady to si taky můžeš vzít. Zajímavý. Takže tohleto. Tohleto, to je hezký, ale nelíbí se mi to. Ukaž to. Nic moc. Tady. Pak to má, ochu, ale tady to ti ukážu, tuhle sourci. No. To je absolutně dobrá. Absolutně. Soul Stager. Wizard only, ale. Ty máš, jo, ty jsi vlastně Wizardka, hej. Sice tam není critical hit chance, ale to vůbec nevadí, damage tam jak svině. Inteligence tam je, vitalita. Takže... To jo, je, to, je to ti jde, to ti jde. To máš dobrý, dobrý, hodně. No jo. Já si myslím taky, že to je dobrý. Já schválně jenom něco vyzkouším, kolik mi to přidá. Ty vole, až 6 litrů. Což je 8 litrů do damage. Cože? Když mám tady tu, což je strašně docela dost. Já si schválně 8 pak... 8 tisíc, no sakra. Ale pokud mám jednu ručku, tady tu slabou, já si pak zkusím dát tu silnou jednu ručku. Každopádně tohle se za něco prodat dát bude, rozhodně, za nějaký ty miliony. No, ještě aby ne, sakra. Tak, a podívám se dál. Podíváme se dále. Velice zajímavý. Velice zajímavý, proto mi to dáš? Přesně tak. Můžu to třikrát navrátit. Ty vole, armor, rezistence a extra gold from monsters a vitalita a dexterity. No tak, to je absolutně to, co jsem potřeboval. Klidně ti to ukážu do party. Kač. Nemá to sice maximální gold find, ale má to vždycky od... Tak... A jsme ten 19, no. Až ten all resistance je dobrý. Jo. To se bude hodit. To rozhodně, tak zkusíme nějakou... Ne, co to dělám? Zkusíme třeba teď zbraň. Těch moc nemám tentokrát. Zbraň, to si může zjít. Kaš. Pak tu máme štít. Aspoň za nějaký prachný levný. Plus 332 armor, 5% life, 17 better chance. Já ti ho daruju. Ale co si ukáž to? Až na ten magical items, to je teda nic moc shield. Já pokračuju, identifikuju, 106. Slyším, vidím. 73 inteligence. No, může si to tady, to si asi taky může vzít. Já na tom nic hezkýho nevidím. Kaš. Ale mě se to bude hodit, že mě to všem přidává. Tady ty bodky by se docela daly, uvidíme. Ale tak to je dobrý. Tak. Zkusíme možná nějaký amulet teď. Třeba ring na 60. level. No. Jsou zvědav. Já ani moc jsem, já jsem přestal být zvědavej. Aha, ukaž to. Aha. Podíváme se na amulet. Je to 75 strange, to 17 inteligence, 181 vitality a 254 armor. Vůbec není špatný. To není, to je dobré, bych řekl možná i. To je hodně dobré, docela bych řekl. Možná se za něco prodá, pak tu máme ring nějaký, koukám tady. Tak, ten je super. Pak se podíváme na další ring, 61 level. 78 dexterity, 78 vitality a pak tady máme
Critical hit damage increased by 29. Tak to byste to nějakou stovku, nebo to nějaký ten goldík určitě prodat mohl. Nějakou stovku. To ne. Tenhle amulet taky nevypadá tak úplně nejstrašnějíc. Pak to stejně vyhází možná. Kaš. No, tak to nevím teda. Cold resistance, inteligence. Tak, tady ten amulet. Ten ti taky daruju. Prostě tisíce lifeu, já už nemůžu jít do lifeu už vůbec. Je potřeba něco jiného. Tahle kuš je absolutně na nic. Useless, jo, attack speed, no. Helion, nebo Rotting Strike, aha, počkat. Rotting Strike. Dexterity tam je, Vitality tam je, Strength tam je a Critical Hit Damage Anchor Z82. Co je na téhle kuše může být dobrýho? Jo, to mě nevím. Ani bych neřekl, že na ní něco dobrýho. Co tyhle bodky, 63 level. 23 extra gold from monsters, 82 inteligence, no. Možná za nějaký pakatel by si to dát prodat mohlo. A jsme pakatel, teďka jak je ekonomika v prdeli, tak je to hrozný. No, toto hrozný, hrozný je. Tady ty rukavice teda potěž nic. Pak tady máme Smasher 916 damage. Kaš. Mečík 282 strange critical hit. Ten si uschovám, možná by to za něco šlo. A jsme ale za něco, když tak když, ještě tady mám 4-5. 5 itemů, 63 level. No, to zní slibně. Tak. Tady ten ring ti daruju. Jo, ukáž, ukáž, ukáž. Enchantress. No, není špatný ten relik, tady ten broní. Tady to pro ní vůbec není, to si můžeš třeba nechat. Já nevím, čemu tady ty lensy jsou vůbec. A tenhle byl taky. Tahle ta helmička. Není špatná. Možná si ji prodáš, ale já si nemyslím, že by... Že by to šlo, jo? Počkej, no tak jako resistance má, armor má, vitalitu má, strength má, počkat, já ji zkusím prodat. To bych byl blázen, kdybych se jí zbavil. Ty vole, kalhoty, 318 armor a 77 resistance to all elements a 68 vitalita a 59 psychical resistance. To absolutně namasený armorem. Tak to určitě prodáš za něco. To rozhodně. Až co je toto? Hele, čapka jak z toho. To si snad děláte se mnou takový shity. Aha, lol. No, samá 63 a jsou úplně k ničemu. Jako... Nech si chutnat. No to teda ani moc ne, no. Dnešní identifikovačka stála za veliš hovno, takže... Hodně ty brdě. Takže to bylo úplně o ničem. Dneska to bylo slabý až na těch pár, ale i tak to bylo jako i vík. No rozhodně, jako to jsou itemy fakt úplně na nic. Stane se, no, ale myslím, že bychom mohli říct, co se nám povedlo dneska. Dropnuli jsme dvě legendárky asi během 5 minut. Jo, no, ale upřímně... Ale stejně, to stojí za hovno. Asi tak. Je to hezký, když vidíte jako tu oranžovou na zemi, ale když víte, jak to Blizzard dělá s legendárkama, tak vás přijde chuť.
To rozhodně. Ty už mám zase plnou truhlu, to je hrozný. Tak to prodej obchodníka nebo na aukci. Jo. Já bych mohl vycraftit něco i. Jo, já bych, no vlastně nemám ty. Mám jenom 30, tom, no a něco zkusím. Jako teď nebo někdy? Nějaký demon handky určitě se prodají. Teď. Tak jo, tak se podíváme na to. 6 demon handek z toho bude dobře. Tak schválně, jo. Tahle bude na nic. Tu prodám tak za 50 litrů. Tady tu prodám tak za 30. A možná za 20. Tuhle budu rád, když prodám. Vůbec rád. Tuhle tu taky budu, tak za 20 prodám. A poslední, kterou vycraftím, tady tuhle teda prodám taky za pár šupů. A tuhle tu poslední. No tak to, nic moc no. Za takových 50 taky dám. Slabý je to, je to slabý. Počká, mám tady to of blacksmithing, tak toho nakraftím víc. Jo, tak to jo. Pojď se zbavím Matroše. Taky to potřeba souvolně inventář, když tak na další indete. No prostě definování předmětů. Jo jo. Ty jo, tady to si můžeš zkusit prodat, to ani nebudu zkoušet. Ty vole, ukaž to. Demon hand, monk. Jako minimálně třeba za těch 15 000 goldů i prodáš, jo, ale... No, se na to dívám. Nevím no, tak můžu to zkusit, že jo. Tak zkusit to můžeš, třeba tady to si taky můžeš zkusit prodat. No tak za... Počkej, ty kraftíš teďka jenom legendárky, jo? No, furt to stejnou. A jasně, jasně, ale náhodný staty jsou náhodný staty, tady to jde hrozně krásně vidět, že jo? Ale jo. Ale koukám, že z toho asi nic moc nebude. No aspoň se zbavím toho Matroše. Tak ten zas nadropujeme později. No ne, mě tam překáží, ono bych ho stejně za nic neprodal. Aha. Tak to jo, potom tak to jo. Tak. Tak co, kraftíš dál? Jo, jdu pokračovat. Oh. Diváci jsou určitě napětí. Ani moc, asi ani moc ne, protože no. To je vždycky tak o ničem. No, tak nějakých 100 000 bys mohlo být, kdybych to měl aspoň přes 250 damage. Tak ale jako, to je prostě o náhodě všechno teďka. To jo, no, dvakrát se mi to povedlo přes 250, hned na poprvý a teď jich udělám 300 a vůbec nic se neděje, že jo. Všechno 200 damage, ty budu rád, když se mi vrátí prachy, co jsem do toho narval. No to jo. Jsou nějaký slabý strašně. Tak a nemám Matroš. Smáš volný inventář. To je pravda. Takže já myslím, že to můžeme ukončit. Mám tady jo, spoustu legendárek, kterých se musím zbavit. Jo jo. Takže se mějte. Taky čus.